Včera jsem to měl vlastně tak trochu jako znamení, protože možná znáte ten zvyk, že než si jdete lehnout, ještě přepnete všechny kanály v televizi, jestli někde něco není. A bylo. Já jsem si říkal, že na to mrknu jenom chvilinku a potom jsem se díval až do konce, protože opakovali v noci rekviem pro panenku. A já jsem si říkal, to je tak nádherná věc. Můj dnešní host za roli postižené Johanky získal cenu na filmovém festivalu v Torontu a mnohé další. Miluju jí ve spiklencích slasti. No a hrdého budže se jsem viděla, slyšel tolikrát, že už bych klidně mohl alternovat za jejího kolegu Libora Jeníka. Mě obdivuju taky její vztah k životu, touhu po svobodě, to, jak je pišná maminka, řeč bude o Antonínovi, o Paříži. No máme toho hodně. Mým dnešním hostem je herečka Bára Hrzánová. Baronko, dobré dopoledne. Dobré dopoledne všem a děkuji za pozornost. Zvání. Prosím tě, já jsem s tebou vlastně trávil noc. Ten rekviem pro panenku to bylo zjevení a mě se vybavil ten pocit, kdy jako ten 14-letý kluk jsem šel mm. z kina v chodově u Karlových varů a byl jsem tak zdravě naprnutý, jako že musím něco udělat, že jako hnulo to mnou tak, jako včera. Ono je to dobrý, i když už je to téměř film pro pamětníky. Jak to bereš ty, kdy jsi to viděla naposled? Já to viděla před nějakýma Pěti let je třeba, nebo netuším, jako nedokážu takhle úplně to exaktně pojmenovat, kolik je to let, ale e, jsem byla zvědavá, jak to budu vnímat po těch letech ten film, protože to natáčení bylo emocionálně docela, docela vyčerpávající a složitý. A tak se na to byla zvědavá a musím teda tomu Filipovi vyseknout velkou poklonu, že opravdu to natočil strašně pěkně, hmm. strašně pěkně to natočil. Je to 30 let stará věc, hmm. napadne tě jako herečku, když se koukáš na takovouhle věc jako s velkým odstupem, holka, ty jsi tam byla, jak se to povedlo, ty jsi tam byla fakt dobrá, to se ti povedlo, nebo tenhle odstup nemáš? Ne, je, je, prýma je, já teda sebe dost nesnáším na obraz, ale mm, pravda je, že jak je to dávno a jak jsem tam, tak koukám na, na nějakou cizí paní už. Jako. Je to cizí paní? Mm, už je to cizí paní. Tak mě tam bylo, mě tam bylo, kolik, 25. 526 mi tam bylo, no tak. A ne. jak se ti na ní koukáš? Řekneš si, to je herečka, ta je, ta je geniální, ta prostě. Ne, to, ne, to zase. Jako let's ne, obsah... mám tam, mám odstup, jako to zase, ne, to, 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 to už by bylo hodně zle, to si myslím, že to bych s tou profesí měl skončit potom, hmm. jako kdybych měl takovýhle pocity. No dobře, ale let's Good, když se ten film objevil, třeba některé další hvězdy byly neznámé, hmm. třeba Eva Holubová, tam hmm. jsem ji objevil poprvé, a když se potom objevila jinde, měl jsem problém jako divák Aha. uvěřit, že to je normální, milá paní vtipná. <laughs> protože ta role paní Valentová, samozřejmě. No, ne, tak, Sonia, to byl Sonia. Já se tam na to vzpomínám vlastně z různých, nebo ty vzpomínky jdou z různých úhlů, protože my, jak jsme točili opravdu v tom roce 90, takže to bylo hned po revoluci. Mm -hmm. Takže ta taková ta euforie a takový ten, jako, ještě ty ty 90. opravdu měly jinak voněly a měly úplně jinou atmosféru. Všechno to se dělalo trošku jinak. Ne, ne proto, jenom, že jsme byli mladí. Mm -hmm. Ale bylo to, bylo to jinak všechno. Nebyli jsme tak otrávení všichni. A do toho teda ještě je vlastně to setkání setkání s lidmi profesně, jako Sonja Valentová, což byl náš idol, to byla jedna z nejkrásnějších. Takhle jsme všechny chtěli vypadat, nebo aspoň já teda jsem měla takový pocit, tak jsem se snažila marně. Samozřejmě holbu už se taky nepovedlo, evidentně, a taky dělala, co mohla. <laughs> A do toho eh, pan Cupák, že? No. Jako i prostě naprostý mistr mistry a přitom tak skromný člověk, a tak se krásně choval, protože my jsme točili opravdu v ústavech, eh, kde teda na takových detašovaných pracovištích, kde opravdu vládly ještě ty komunistické eh, maníry a komunistické zvědavosti. Mm -hmm. Protože to se byl fakt rok 90, jo, takže to se nestilo vyměnit. Takže. Ty příběhy, ten příběh, který my jsme natočili, tak my jsme v tom, v tom reálu, tak jsme vlastně s, tou, s, těma, s těma holkama a s těma ostatníma teda, uh, hercema, tak jsme žili daleko horší příběhy, hmm. které se odhrávaly v reálném čase za našeho pobytu. to, Takže je to ještě filmování nabrhoval. My jsme, musím říct, teda, uh, to je díky Evě Holubovi, uh, tak tenkrát my jsme se dozvěděli strašné věci v tom jednom ústavu, tak Eva si to nechala pro sebe a tenkrát oslovila svoji přítelkyni Olgu Havlovou a výbor dobrý vůle a jeden ředitel byl odvolán tam z toho ústavu. Sadista velký. Takže to se to, to Eva dotáhla dokonce tady ten takže to mělo dobrý konec. Mm -hmm. Co přebylo requiem pro panenku? Protože to byla věc, kterou si zazářila v tom nejlepším slova smyslu. Národ zjistil, že existuje Bára Hrzánová, být do té doby si samozřejmě udělala x věcí. Co byla ta další věc, která to přebyla potom? Já Filmová, nevím, jak, divadelní. Jako divadelní. Já to takhle vůbec jako ne... Víš jako, že co, co to bylo potom? Já jsem mluvil o těch spiklencích slasti samozřejmě, který já mám rád to bylo hezký, taky, no, to bylo taky To bylo, taky to bylo krásné setkání s panem Švankmajerem a vůbec a s panem Kalistou. to bylo strašně příjemné, to bylo nádherné natáčení, to je pravda. Hmm. To je pravda. No, je to hodně, k tomu se dneska dostaneme. Eh, tak já jsem rád za ten včerejší večer a i to, že je to v tobě pořád takhle aktuální, ten requiem. Byť je to těch 30 Víš, let. Já jsem, díky tomu jsem získala i vlastně spoustu přátel a otevřel se mi ten svět eh, mentálně postižených. Mm -hmm. Takhle prostě jiný svět, jiný svět, v kterém uh, mi, mi bylo a je stále moc dobře, a vlastně jsme i s Evou vedli dramatické oddělení uh, mentálně postižených uh, našich kamarádů. A hráli jsme divadlo společně a ten svět je moc pěkný a jsem vděčná vlastně Filipovi, že mě obsadil, protože uh, bych byla ochuzená. Milí mm -hmm. posluchači, Báda v přímém přenosu tady u nás na dvojice a ve vlasech pozor. Červené pírko, uvidíme, rozpleteme, proč je to dneska právě ono. Škoda, že jsme rádi o ten úsměv rozářený. Ty jsi tak jako. <laughs> ne, já vím, že jsi tak kliše tak plná energie. Ten... Ne, už nemám žádnou. Seš k nakousnutí, je to úžasný, Bára Hrzánová. Co je pro moderátora vždycky velmi důležité, v jakém rozpoložení se host dostaví? Já to říkám vždycky, že já se můžu roztrhat, ale ve chvíli, kdy není nálada, nebo se něco stalo, nebo prožívá něco špatného, neudělám nic. V jaké náladě jsme zastihli tebe? Protože domluvený jsme nějaký pátek, ale teď najednou je tady dnešek. Co tě čeká, co máš v hlavě? Tohle všechno mě zajímá. Já mám v hlavě prázdniny, no. A jo, to je už? Tak jako, to je tak jako, no já ještě musím zítra odehrát. Buďže se eh, pod Žižkovskou věží, takže mm -hmm. všechny vás zvu na letní scénu eh, divadla Kalich, tak to odehraju. A čtvrtýho večer se dáme do auta, naše parta osmi lidí a jedeme na naší už tradiční cestu do Paříže za to níkem podívat se na představení. Ne, tak teď rozpleteme, co to znamená. Jo? Vezmu to pěkně pospátku. Zítra musím odhrát Budžese. se. Ano. Co to znamená pro tebe? Protože je x lidí, kteří mají teď koupený ty vstupenky. Ta scéna pod tou Žižkovskou věží je nádherná. nádherná. Vysílali jsme tam ohromná scéna. Těší se na to. Ty hlášky už všichni známe, jako těšíme se na Seckýho a já nevím, co všechno tohleto. Co to pro tebe znamená odehrát, bože se už to je jako rutina, že i hodinu předtím ještě si v nákupáku a nemyslíš na to, nebo ne, pořád v opakuješ ne, to, co, co to odehrá? Já na budžese? to nemůžu myslet, protože kdybych na to myslela, tak na tu scénu vůbec nevylezu. To bych si tak vylekala sama sebe, že bych, hmm. protože když bych si představila, co, co kolik, že tři hodiny budu nepřetržitě mluvit a předstírat, že jsem strašně mladá, energická a e, žádný pohyb e, mi nedělá žádný problém a vůbec nic mě nebolí a e, vlastně to, vlastně jako by nic, tak kdybych na tohle myslela, tak tam vůbec nevylezu na to, na to je No jak je to dlouho? 20 let? Počítáš 20 si? Let. Počítáš si inscenace? My jsme teďka slavili, já ne, ale divadlo počítá, takže teď jsme slavili budějících, tuším, že v květnu, tak jsme měli budějící představení a byla to devítěstá repríza. Takže tisícovka se blíží. No, tak to je tak, to je, tak jako když, když pán Buda a my uděláme těch pět představení za měsíc, mm -hmm. což je tak maximum, co, co se dá zvládnout, už teda jako v mý kondici a věku za ten měsíc, tak to, to je na dva roky, no. No, tak to je ideální, to je Aha. za chvilinku, počkej, ale na co přitom myslí herečka? jako věc textu už to asi není, to už v hlavě musíš mít tak zažitý, že už ten ti asi nevypadne, že by na to šel někde úplně poprvé, taky je to možný. Tak je to možný. Ale jako splnit to, to je jako, když víš, když se jde jako na Cimrbany, nebo na něco, že už vlastně si mm, ne, to ne, říkám tak tak tom, to že čekám na tuhle tu scénu a říkáš, že musím jí udělat, jaký ty lidi ne, znají. To ne, to ne, ne, to ne, to ne. To ne, to ne. já se snažím být v tom, v tom, prostoru a v tom čase e, autentická, no? A vlastně to, že to je devítistá repríza, tak e, to spíše tak, že by to člověk měl hrát jako poprvé, no, se, se snažit. A nebo takhle, tu energii, ti lidé se zaplatili prostě poměrně drahý stupenky a čekají, že je prostě pobavím, potěším, mm. cokoliv, rozpláču, ale, ale chtějí energii ode mě, takže tu energii já je musím dát. No, dobře, ale když přijdeš na to představení, jsou dny, kdy to prostě nejde. Hmm. Jako jedna věc je, že tě fyzicky hmm. špatně může být na hmm. nemocná, druhá věc je, něco doma řešíš nebo kdekoliv. Když prostě přijdeš do divadla a řekneš si, jestli já to dneska vůbec dám. Já jsem nedávno viděl takový zajímavý dokument o tom, že když hráli kočičí hru, hmm. že potom už paní Fabianová byla hodně nemocná, hmm. zapomínala, hmm. paní medříská měla svoje problémy, že lidi byli nadšení, ale že pro ně to byl takový výdej energie a takový zápřach, jestli to vůbec dojedou, jestli to dopadne. Jak se nahodit? Jako co uděláš? Před přijdeš tam do toho divadla no. a řekni si, teď přijde tolik a tolik lidí, zaplatili tolik a tolik a ne, takhle já mám, já mám úžasnou vlastně proto já jsem e, nikdy nesouhlasila s tím, aby to, to představení toho bu, že se chtěli koupit různý soukromí jako mm -hmm, společnosti, jasně. jako divadla. A já jsem samozřejmě to zvažovalo a já jsem říkala, ne, já tam chci mít ty lidi, které, které tam mám. To je to moje zázemí, ta moje rodina vlastně divadelní, už 20 let je mám no. ty lidi. A to je to je inspice, garderoba, manažerka, samozřejmě mý kolegové, Jarmelka s Liborem. A Tyk ať se děje, co se děje, osvětlovač vlastně, zvukaři, tak my jsme taková jako buňka, která prostě spolu žije a jezdí a kočuje a zažili jsme spolu mnoho dobrého i zlého a my se prostě navzájem nedáme, takže my, my se vlastně, to je ta energie, když ji člověk nemá, mm -hmm. tak oni ti oni dají, ti lidé. To je úžasný. No, promiň, ale Libor a Jarmelka jsou mý spolužáci. Já to vím. No, ty to dotahli z naší, naší třídy nejdál. Oni byli kariéristi. No, těšil. protože hraje s tebou Budžese. Mimochodem, no. když to má člověk v hlavě, vejdeš na jeviště a první slova, která říkáš, jsou? Včera byl, nesmír, včera byl nesmírně důležitý den. Hezký. Jo? Ano. Je to tam. Jsi připravená. Je to tam, no. no. <laughs> No hlavně to přežít, jako hlavně doveste je živá. To bylo takový, takový heslo. to je krásný. A pozor, teď ti doplníme energii písničkou. Já doufám, že jsme vybírali správně. Bara Hrzánová tady u nás na dvojce. Bara Hrzánová tady u nás na dvojce se teď tak krásně zamyslela. Já jsem tě ty tři minuty nechtěl ani rušit. Na co smyslela, co člověk tak jako... Já jsem... je přece strašně zodpovědný, že... Teď několik desítek tisíc lidí poslouchala tvoji čokoládu, to je hezký v jednu chvíli. Já, hlavně zase vzpomínám na, na ty, že včera jsme shodou okolností s Matyášem, což je kamarád Tondy a jeho syna teda, a hrál s náma v Kundurangu na bicí od svých nějakých 13 let. Tonda, můj syn, tak hrál s náma na basovou kytaru a na housle taky od 13 let a jezdili s náma prostě jako po štacích a hráli. A včera jsme právě s Matyášem tak jsme byli, byli v ledárnách se podívat na stromboli mm -hmm. a tak jsme to užili právě a včera jsme si právě Matyáš sám vyprávěl, jak to pro ty kluky bylo hrozně důležitý, že s náma takhle od 13 let jezdili a že to kondurango, což jsem já v tu chvíli netušila, jak bylo pro ně důležitý pro jejich život a vůbec jako pro, pro, pro další jejich směřování. Tak to, jsem si na to vzpomněla jak, jak, jsem s těma malýma klukama chodila po těch hospodách, že jo, po, po kšeftu a jak dostávali ty peníze stejný, protože my jsme měli dělení v kapele podle Zuzky Navarový, to znamená všichni dostanou stejný, ty prachy se prostě dělili na stejný díl. Takže bylo jedno, že prostě jsou kluci malí a že dostali stejný prachy jako, jako maminka. Jako všichni stejně. No a pak se šlo do hospody samozřejmě, že jo, tak, tak samozřejmě všichni stejně, tak ty kluci to pivo měli v těch 13 nebo ve 14, pochopitelně, že jo se nebudu muzikanty, nebudu jim říkat, nedávej si pivo, když je to můj muzikant. No jistě, kromě ne. toho tvůj syn. Je no, to, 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 no, tak se nemůžu bránit. Že? No, Sociálka může zůstat klidná, já až pak, že tam nepůjdu. To nepůjdou. už je, no hlavně už je, už, je, je ryspělej, to už to, už, je promlčený. Jo. Ne, k synkovi se dostanem, to bude, to bude zvláštní kapitola, protože tak na to tebe jsem jako, jako pišnou maminko. A to je hezký, jako, že se vybavují tyhle věci. Ta hudba ve tvém životě má asi velmi, velmi důležitou roli a hlavně tě podle mě jako zachraňovala i během té doby Vidové, mm -hmm. že si nejenom sama sebe udržela, aby se nezbláznila, ještě si rozdávala radost jiným. Jo, tak to je, to je u té muziky, je to příma to divadlo se, to je, to je složitější, to je víc tráchu, tam je potřeba víc lidí a je to složitý, ale u té muziky se stačí prostě domluvit s, s muzikantí mezi sebou a, a, a věde se, no a je to přenosný okamžitě a, a mám ověřeno, když my máme radost a jsme šťastní na tom jevišti a umíme samozřejmě, něco umíme, tak ta radost se prostě přenese do toho, do toho publika. To je to je vyzkoušená věc, to, že jsme, všichni jsme se radovali, v podstatě. Mm. A co si pustíš ty, když si chceš udělat radost? Já nevím, když jsi na chalupě nebo když jsi doma, když máš náladu na, na hudbu. Já většinou, já většinou poslouchám, když jezdím po těch zájezdech, protože mm. opravdu v tom, v tom autě po zájezdech trávím celý rok nejvíc času. No tak já. Já poslouchám Zusku Navarovou, pochopitelně, poslouchám Evu Olmerovou, poslouchám e, poslouchám Hanku Ulrichovou, poslouchám. Takže já mám takový jak stálice v podstatě, stálice. A blízká setkání jsou úžasná v tom, že moderátor se může nakrásně jak chce připravit, ale potom ta aktuální atmosféra, hmm. to aktuální téma je jiné, zaplať pámbou za to. Bára Hrzánová dnešním hostem. A my jsme si tady povídali během písničky. Já si myslím, že to by mělo zaznít i do vysílání, což je vlastně téma. Stydím se za to, mě nenapadlo, nebo ne, stydím se za to, jsem na sebe naštvaný, že mě to nenapadlo. Hrdý budžes před Ukrajinou, po Ukrajině, Rusáci, tam se to samozřejmě hmm. jen hemží, 68. rok a tak podobně. Hmm. Hraje se stejně jako předtím, nebo potom. Tam každá ta replika najednou jakoby nabírá na, na jiným významu. Ty cítíš to z toho jeviště? No my jsme, my jsme navíc ještě tak vlastně, když Rusáci napadli Ukrajinu, tak my jsme druhý den hráli budžese. Hmm. A já jsem si udělala jako asi každý každý profesionál, takový jako mentální průzkum, jsem to si prolítla toho budžese, kde hrozí jo. nějaká aktualizace vlastně, mm -hmm. abych věděla, že lidi budou reagovat tak nebo tak, to je jejich věc, ale já abych na to byla připravená, že to je zase aktuální. Tak všichni ty rusáci jsou svině a takovýhle, ty, co tam je v tom budžesovi, říká, jasně, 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 nedošly mi několik věcí a to je hnedka začátek, kdy já jenom jedu na těch lyžích teda mm -hmm. a je tam uh, Kryl, že ho zpívá a zpívá o tom střílení do dětí a, a, a ta váraž zachváček. Je to, je to opravdu velmi vlastně silná píseň, kterou já už jsem na těch 20 let vlastně vytěsnila ten text, protože už ho ne, nevnímám, Vžasně. neposlouchám. Jo. Takže to byl hnedka začátek a potom vlastně tak samozřejmě všechny ty odkazy na ty rusáky jako tak ano, samozřejmě je, tak to byl, to byl velký potlesk a lidi prostě demonstrovali teda na čísou straně. A Potom ale vlastně tam máme takovou, my jako děti jsme si opravdu, protože bylo 20 let od války a my jsme si opravdu hráli na partizány mm -hmm. a my jsme opravdu po sobě měli ty kulomety a stříleli a čtyři stanku a pes a takovýhle prostě vlastně zrůdný věci, jako Jasně. jsme hráli. Na Zoju Kosmoděmianskou jsme si hráli, pop, jak popravujeme, nebo já jsem hrála Zoju a taky je popravovali, no hrozný věci, že jo. Byly mi čtyři roky, pět let. Takže to je i v tom Budžesovi, mm -hmm. je vlastně tady ta hra jako na ty partizány s tou střelbou a se vším a s těma rudejma praporama a ono to najednou e, vůbec se nehrálo dobře. Vůbec ne, protože tam se to prostě, to se pár kilometrů od nás se tohleto všechno odehrávalo. A najednou to bylo jako i v tom publiku takový, jako najednou ty lidi byly zamražený a my teda si říkali, no musíme to zahrát, to se dá svítit, jako, jako, no, jako vždycky jedem, že To je představení. Jenom je to představení. Ale bohužel teda, bohužel ten Budžes, to jsem si nemyslela, když jsem to před těma 20 lety uh, jsme zkoušeli, uh, že to bude takhle pořád aktuální v různých směrech, ať to byly ty komunisti, ať jsou to ty rusáci, ať je to prostě ty odkazy na tu válku, tak je to pořád aktuální a to zrovna mě netěší, no. Hmm. To já jsem si, fakt jsem se domnívala, že to bude takové jako skanzen, jak jsme si žili, když nám tady vládli Komančové hmm. a ono vlastně, ono pořád, pořád je to aktuální a to je peklo teda. No. Baroško, jak ty to bereš tu dnešní dobu jako člověk, který se dere za spravedlnost, za pravdu a um, nebojí se přijít do angažmá, přijít o kamarády, říct něco v televizi, v přímém přenosu, cokoliv teď nebudu rozebírat všechny, všechny ty věci, kdy si odvážně promluvila. Co s tebou dělá tahle doba? Otupí člověk, že už jako nebojuje, nebo se uzavřeš do sebe a řešíš si to pro sebe třeba s Radkem doma, nebo... Ale tak e, já jsem vlastně vždycky, já, já nejsem žádný, já nebyla jsem jí žádný hrdina. Já akorát, akorát prostě e, mám ráda určitý lidi a za ty jsem ochotná prostě se, se se právě do bezvědomí, ale spíš jako. E svobodu vnitřní si v každý den, v, každém, v každodenním životě. To, jsou, to, to nemusí být žádný velký věci, že by člověk někde chodil s praporama, a s nějakýma. To nemusí být. To je spíš o to, co je pro člověka důležité. Jestli je pro člověka důležitý jeho vnitřní svoboda, to znamená to, co on považuje za důležité a podstatné pro sebe a pro se nejbližší okolí. Tak to si chránit. A potom, že to vypadá na venek, to není, to není důležité, ten, ten, ten ten venek, jako ta, ten, ten obraz, jako vlastně, co, co o tobě je. Takže to jsou... Vlastně ta, ta svoboda se skládá z naprosto běžných, obyčejných věcí a když člověk říká pravdu, říká ji sám sobě a říká ji svému okolí a i když to není úplně třeba příjemný ani pro mě, Protože pravda vůči sobě samému je nejhorší. Hmm. <laughs> to opravdu někdy jako vůbec nejsou pěkné okamžiky, ale bez toho, bez toho to není, ne, není možné. No. A já už jsem nažhaven na téma, které mě fakt zajímá, Tonda. Hmm. Tonda, kluk se vám poved, je talentovaný, ty jsi mi posíla fotky, je krásný, Mrcha teda tak v tolika letech, kolik je mu, to zase není takový problém. Teď mu bude 25? No, v 25, jako to je bez problému, ale pišná maminka? Jo. Jo, já se k tomu ráda, ráda se přiznávám, ano, jsem pyšná. Proto se na to ptám, co zrovna dělá, vy jdete do Paříže se na ní podívat, protože syn hraje v Paříži, má před premiérou, jsem se dozvěděl, <laughs> to je, Tendem ten ten měl včera premiéru, ale tak e, zaplať pámbu, tak dostal, dostal kšeft vlastně na, na červenec. E, víceméně víc jako muzikant tentokrát, než jako herec. De, má tam ta, takovou roličku, ale vlastně jako potřebovali, potřebovali houslistu. E, takže e, hra se jmenuje Titanic, je to autorská záležitost a e, odehrává se v celém vlastně divadle jako i, i, i ve foaje a tak a on je, on je tam jako členem kapely na Titaniku takže je tam je tam jako v houslista no, tak, se jdem, tak se těším strašně moc. Nebudu se ptát, jestli ta cenace, ta hra má happy end, jestli je to Titanic, Titanic tak tuším, mů? ale eh, jedete do Paříže on to zkusil v Paříži své štěstí, školu tam absolvoval, ano. čili on už je tam natrvalo, zůstal tam, tam se mu zalíbilo? Ne, já si myslím, jako bylo by to přece ideální, proto ti mladí, chytří, krásní, talentovaní lidé tak umějí několik jazyků a v podstatě by jejich pracovní místo měla být celá, celá Evropa a budeme všichni šťastní. A ať sem přijedou ty krásní lidé z Francie nebo z Anglie, já na ně budu chodit a budu úplně blažená. Jo? Ať to hrajou místo mě už, jako ať, ať, už si to vezmou, to divadlo a to muziku. A takhle, takže Tonda v podstatě tam, kde, tam, kde je práce, tak tam, tam to nik je, no. On je tady strašně rád, on je, on je patriot, ale momentálně má práci v Paříži. To je krásný, jak to bereš, už taková ta evropsko-unijní maminka, že vlastně kluk není daleko, je v Paříži. To no je to jako kousek. kdyby hrál v v Šumperku. Nebo ano, teď to je Ve chvíli, kdy sedne do auta, tak je tady no za chvilku letadlem za hodinu a půl, ano, že jo? Ano, teď to je kousek to, je, to je. A ten, te, ti lidé tam, tam, s kterýma studoval a potom vlastně už tam v několika, v několika, představeních, tak vždycky přijedeme, vždycky přijedou Hujerovi, přijedou... <laughs> plný auto, Takže teďka už to ní psal, že scháněl lísky pro nás a tak psal na, na, té sociální sítě svý francouzský psa, bacha, přijede mafie z Čech. <laughs> Osm a oni jsou z toho úplně vedle, protože jako tam nikdo takhle nepodporuje sví děti, no jako aby přijelo <laughs> prostě osm lidí. A když jsme byli na premiéře, když hrál Ježíše Krista, tak když jsme tam přijeli, tak nás přijelo 8 nebo 9. Všem jsme přivezli plzeňský piva na to představení, basy jsme tam takhle dali všem těm hercům. Ty všichni jako nás koukali a my jsme se s nima volíbali, zatleskali všechno a říkali, tak a my zase jedeme zpátky do Prahy. A říkali, teď jedete zpátky do Prahy. A my zkali, no, my jsme na představení a zase jedeme zpátky. Zítra už zase máme povinnosti v Praze. Takže oni nás koukají trošku, myslím si, že děláme hezkou, hezký obraz české populace ve Francii. Hezky reprezentujeme, protože oni mají pocit z nás, už jako mnoho tam těch divadelníků, že tady v Praze žijou naprosto šílený, ale úplně bláznivý lidi, s kterými je strašná sranda, jsou hrozně pohostinný, neustále vás někam zvou, já platím v hospodách samozřejmě za všechny. Paz, mě, samo, no kartou, tak to nic nestojí, přece, že to, ani ty papírky nemám v ruce, takže zapatím kartou. Takže myslím, že reprezentujeme Českou republiku teďka. A teď tam vlastně Teď, teď, jsme, to teď je to. A my tam jedeme do té Evropy. Ty už jsi tam. Já už se já Ty už, už pro to děláš. Hod, takže já, já myslím, že pan Fiala a celá naše vláda by z nás měli velkou radost. Ne, já myslím, že ty budou mít teď dost práce říct celé Evropě, ale jsou tu i jiní lidé, než je paní Hrzánová s panem Holubem a prozradí mladé těm kolegům, kamarádům, jakože jsi tady taky herečka. Tata taky? Jo, to oni, to, oni to, to oni vědí. To oni vědí, no. Říkaj, táta je Magor, máma je Magor. Aha, máma je, máma máma je, je Magor. Magor ona tam, víte, ona je herečka, slavná no. herečka. A hrála i v Národním divadle. Jo. No, jeden čas. Mm. <laughs> Ale teďka hraje i v Šumperku. <laughs> A v Paříži se seberou a jedou do Šumperka na otečku se podívat na Budžese. Já to úplně vidím. Bára Hrzánová, která už, prosím vás, jako pracuje pro naše předsednictví v Evropské ano. unii a dělá pro to své. Je to třina, je to třina. No, ale my v ostatní, co přijde, tak už to pak můžeme jenom vylepšit. <laughs> Víš, co mě napadá, během hodinového povídání, možná už tě to ani nenapadne, jo, se ještě nikdo nezeptal na tatínka. Mm -hmm. Ale víš, co mě by spíš zajímalo? Táta byl ročník 1939, mm -hmm. čili dneska by to byl dědeček, chlap v ideálních letech. Napadne ti někdy, on odešel, mě to fascinuje, bylo mu 41 oh. let, mladinký chlap. Napadne ti někdy, kdyby tady teď byl a viděl, jak já se mám a co já umím, a toho svého vnuka, který ho vlastně nemohl zažít. On že? On se, on Myslíš, že, že se, dívá? se dívá, samozřejmě, že jo. Vlastně s náma je pořád, jako, jako všichni, všichni, co sice už nejsou v tomto těle, na, nech, nechodí po zemi jako my, ale tak jsou s námi. To jako není, to tě nemůže jen tak někdo opustit přece hmm. to nejde. Ty si byla vlastně hodně mladinká, když, když tatínek 16, odešel, no. 16, Tonda ho nezažil, no, jak se dívá na dědečka z těch všech záznamů úžasných a on na to, že byl takhle mladinký, tak toho nasekal, ve smyslu natočil Měsíš, opravdu jo. hodně, hodně tady potom zůstalo, ale i takový kravinky jako klip Hanky Zagorový, kde on no, tancoje, dělá ty své blbinky a vyší se na strom za jednu no. ruku, všechny, ty, všechny tyhle krásný role, jak se na něj dívá na dědu? Velmi obdivně a s velkou láskou. A ještě ke všemu, a vlastně Vodmanečka se o něj strašně zajímal, až jsem já byla překvapená, protože u nás jako, že, jako vyprávíme rodiny, historie a všechno, jako na nikoho se nezapomíná, všichni jsou neustále s námi, ale je, není to jako nějaký kult, nebo že bych říkal, a teď tady jako tvůj je, dědeček a takhle, to vůbec ne, ale vzhledem k tomu, že jednak je mu tonda strašně podobný my jsme porodili vlastně takového malého hrzána. Teda já, nebo já nevím, s kým Radek toho tondu má, protože... Matka je nejistá. Matka je nejistá. No, protože se tam narodil, na mě, mě, starýmu cigánovi se prostě narodil modrý blondiáček, no, v podstatě, takže to je... Ale tak, tak je mu opravdu jenom strašně podobný. Ale je i... malej malý já mám pocit, že jsem ho nevím. Ne, nevím, to spátky, tak... já mám pocit, že mů... je velký ten dané. Ne, to dané není úplně veliký, on je tak o něco větší než Radek, taková akorát herecká uh, výška. Akorát, jasně. Jo, to, na zájezdy je to dobrý, ale hmm. i na jevišky je to dobrý. Na jevišky Bejde je to velký, jako jo, ty hodně dlouhý lidi to mají těžký u divadla. Takže akorát, jako. Ale, ale i pohybově, i gesticky, jo, to je, je strašně. Hm? A dokonce, dokonce, když jsem ho viděla hrát vlastně v té v tý Paříži poprvé, tak měl takovou jako menší roli a vlastně poentoval klaunským způsobem a do, do tečky vlastně, já jsem měla strašnou radost, že když někdo umí i gesticky tu figuru malou do, dokreslit a udělat tu tečku, tu poentu jako. Tak to je hrozně pěkný. A je takový Tonda po něm takovej smutný klaun a, a, ty smutný klauni mu moc, moc jdou. Takže tam, je, tam, tam, se to navázalo. Až se světová hvězda vrátí do Čechny vědět <laughs> a rád si to s tím popovídám. Maruško, já moc děkuji za to, že jsi dorazila, že jsi udělala chvilku času krásný prázdniny a opravdu si odpočej. Ať pak můžeš zase rozdávat tu energii nám divákům. Děkuji za pozvání a přeju všem posluchačům krásné požehnané léto. Počkej, červený prikos jsme nevysvětlili. Proč dneska červen... E, to je od mý kamarádky Danny Zihlavy a je to Žako. Chudák papoušek. Ne, on to pustil sám. Jo, to bych chtěl vidět. Bára Hrzánová, jo, prosím vás, já se loučím a v pondělí Vlastimil zavřel. Herec, máte se na co těšit. Krásný víkend. Mikrofon se loučí, ale ještě Luka vyřídím. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.